Pěkný den. Dnešní díl Jihočeských víkendů věnujeme Purkarci, Karlovu Hrádku a řece Vltavě. Navštívíme Vorařské muzeum, navštívíme Karlův Hrádek. Toto místo je všem Jihočechům známé díky cyklostezce z Hluboké až do Hněvkovic a do Týna nad Vltavou. Je tady spousta zajímavých věcí, takže jdeme na to. Jednou z dominant Purkarce je tento krásný gotický kostel svatého Jiří. Určitě každý, kdo bude projíždět Purkarcem na kole nebo pěší turista, tak si ho všimne a je možno se podívat i dovnitř, je opravdu krásný. Dochovaný purkarecký kostel svatého Jiří pochází z 60. let 14. století. Je postaven v gotickém slohu. Jeho pozůstatky, křížová klenba a jižní boční portál s ostěním jsou patrné dodnes. Obec Purkarec vznikla ve středověku během kolonizace Hvozdu severně od Královského hradu Hluboká. Purkarec patřil po celou feudální dobu k hlubockému panství a tvořil významné středisko Schwarzenberského revíru. Hlavní obživou obyvatel Purkarce v celé jeho historii bylo zemědělství, práce v lesích a plavení dříví po Vltavě. Těžení dříví z lesů se již ve 14. a 15. století dopravovalo po významné dopravní tepně řece Vltavě do Prahy a dále do Německa. Významným rokem pro Purkarec byl rok 1978, kdy vládou tehdy bylo rozhodnuto o výstavbě vodního díla Hněvkovice. Díky tomu se zvedla výrazně hladina řeky Vltavy a došlo k zaplavení zhruba 2/3 vesnice, tehdy městečka Purkarec. Od té doby začala lodní doprava v Purkarci a dnes je splavná vlastně z Hluboké, z Českých Budějovic až do Týna nad Vltavou. Takže je to jedna z dominant Purkarce a řeka tady má své místo a je nedílnou součástí. Jednou z důležitých věcí Purkarce je tato síň voroplavby, kde je úžasně zpracovaná historie vorařství, plavení dřeva, které mělo velký rozmach především za Karla IV. Určitě to stojí za návštěvu tady v Purkarci do muzea se přijít podívat. Plavení dříví po řekách a vodních tocích má v Čechách starou historii a tradici. První nejasné zprávy jsou z 12. století, ale teprve privilegium Jana Lucemburského z roku 1316 zachycuje voroplavbu již v plném rozkvětu. O rozmachu plavení dříví ve formě vorových pramenů svědčí nařízení Karla IV. O jezech a clech z roku 1366. S trváním voroplavby vznikaly podél Vltavy celé plavecké obce. Vyšší Brod, Poněšice, Purkarec, Týn nad Vltavou. V Praze to byla především Podskalí. Voroplavba patřila až do 60. let 20. století k celkovému obrazu jižních Čech a koloritu Vltavy, Malše, Otavy a Lužnice. Voroplavba prakticky skončila v roce 1947, kdy Prahou propluly poslední vory. Pojmem voroplavba se rozumí plavba dřeva ve vázaném stavu. Systém vázání závisí na místních plavebních podmínkách a určité plavební tradici. Karlův Hrádek nechal založit někdy ve 14. století Karel IV. Jako lovecký zámeček. Je na pokraji staré ohrady, necelých 8 km od Hluboké po červené stezce nebo po červené značce a zhruba 2,5 km od Purkarce. Je to krásné místo schované v lesích a určitě stojí za návštěvu.
Hrad byl založen ve 14. století Karlem IV. Ale hned záhy po jeho vybudování Karel IV. Ztratil o tento lovecký zámeček zájem. Byl nepravidelného, přibližně trojúhelníkového půdorysu a na všech stranách obehnán neobvykle mohutným příkopem a valem. Vstup do hradu střežila brána v průjezdu severního křídla. Z větší části se dochovala hradní kaple. Za husitských válek byl opuštěn a vypálen. Nejsou žádné historické zprávy o jeho dalším osudu, zřejmě byl brzy opuštěn a změnil se ve zříceniny. To byl dnešní díl na Purkarci a Karlově Hrádku a těšíme se s vámi příště na viděnou. Hezký den.